hraje na NAčku. Elo kolem plat 3. Hraju proti Joshuovi, kterého zduši nesnáš. Zdravím tě, Daidalos, Arnikos, Abspol, Dešný Lotan, všichni další, Kačizam. Hoho! Let's check this out. Stargardian combo na botu, fuj ty. No to jde. Není to Joshua main, třeba je to smůže, ale není to Joshua main. Minions have spawned. Let's go.
pičo! Ten minion plot! We'll be right back.
dostal frisbee tomu hrozně. Ale Ramos zahral pěkně. A to si můžeme, že jinče, jak se. Ale Ramos. Zahral pěkně. Ej, přestal mu 3 honory.